Dobrý den, vážení čtenáři Života bez hranic. Tentokrát jsme se pro vás připravili článek s názvem Naše neutěšitelná touha po slávě. Touha po slávě po více pozornosti od okolí, uznání v práci, jste ochotni pro to udělat cokoliv? Je sláva a uznání to, co doopravdy chceme? Zda ano či ne, se můžete dozvědět pod následujícím odkazem pod tímto videem. Přejeme vám pěkný den.